Dobré odpoledne přeji. Dnes jsem se rozhodl opět vydat na kolo, i když počasí není úplně suprové a teplota se pohybuje zhruba od 0 do maximálně 6 stupňů, ale když se člověk oblíkne, tak se to dá úplně v pohodě zvládnout. Proto pořád vozím tuhle cyklistickou masku na obličeji, abych se neprochladil a nedýchal ten studený vzduch a takhle je to mnohem lepší. Už jsem to tady trošičku projel, trošku možná jsem špinavý, to možná trošku vidět, ale to k tomu počasí úplně patří. A správný biker by si neměl vybírat počasí a jezdit za jakéhokoliv počasí. Budu se snažit dneska protáhnout trošku svaly, protáhnout plíce. Bike mám právě tady položený. Už čeká na mě, než ho osedlám. Tak jo, já jdu na bike a jdeme na to. Dnešní jízda byla naprosto úžasná. Hezky jsem si to užil, perfektně jsem protáhl nohy, protáhl jsem plíce a celkově ten pobyt v tomhle lese byl naprosto perfektní, i když jsou pouze teďka jenom 4 stupně, ale opravdu se to dá v klidu zvládnout, když se člověk dobře obleče, jak se člověk zahřeje, tak to není ani tak cítit. Já už to pomaličku zapíchnu, otočím to směrem domů
a příště se zase vydám úplně někam jinam.